Dobrý den, já se jmenuji Hana Kinkorová a pracuji zhruba 10 let na krátký úvazek na onkologii u nás v nemocnici v Liberci, kde se léčí dospělí pacienti. A mojí druhou prací je vlastně péče o rodiče a děti. Zajímám se nebo pracuji s dětma s různými potížemi a tím pádem pracuji i s jejich rodiči, takže v mých pracích se obojí zkrátka prolíná. Takže velice často někdy za mnou přijdou rodiče, kteří sami onemocní rakovinou a ptají se, jak mají komunikovat s dětmi, jestli jim to vůbec říct, případně nakolik dávat podrobné informace a podobně. Takže jsou to věci, které často řeším. A tady si vezmu, tady jsem přístroj, pokusím se to s ním zvládnout. A připravila jsem si pro vás konkrétní příběh, protože si myslím, že to lze ukázat přímo na tom, jak vlastně ten člověk, který sám je nemocný, je zaplaven svými emocemi, tak přestože je to funkční rodič, tak zkrátka někdy si musí dát čas na zpracování věcí, případně vyhledat tu pomoc, aby se sám zorientoval v té situaci a byl k dispozici dítěti. Ten příběh vlastně by mohl mít takový podtitul Ochráním tě, nic ti neřeknu. Myslím si, že většinu rodičů, kteří onemocněli, v 90% si myslím, že tohle napadne. První. Mám rakovinu, sám jsem z toho úplně na hromadě, tak to ani dětem říkat nebudu. A opravdu si myslím, že to je, jak to mám říct, přirozené, protože to, že chceme ochránit svoje dítě, bereme jako svoji rodičovskou povinnost a beru to jako dobrou pohnutku, nicméně v tom dlouhodobém horizontu to se opravdu ukazuje jako kontraproduktivní. Máte tady vlastně napsáno, jak hezky o tom píše paní Virginie Satyrová, opravdu dítě vnímá, že se, něco se změnilo, něco se děje, maminka je nějaká prostě divná, když dám opatrný dotaz, nedostane se mi odpovědi. A tak to dítě je prostě na to nějak reaguje, zjistí, že se nemá ptát a prostě se zkrátka neptá a zůstává v té nejistotě, případně strachu a případně se svými velkými hrozivými představami úplně samo. A to si myslím, že ten rodič si stejně nepřeje. Nicméně, kam to mám? Tady? Děkuju. Myslím si, že to, když vlastně rodič by odstoupil od svojí emoční zahlcenosti, což není vždycky možný, takže vlastně tyhle věci mu postupně dotečou a i když ze začátku se rozhodne, že nebude dětem říkat nic, tak nakonec nějaká informace vůči dětem je podána. Samozřejmě záleží, jak velkým dětem, záleží, jaká je situace, jestli je to jak třeba i jaká léčba čeká toho člověka, pokud je tam operace a nic na něm pak nebude vidět, tak je to asi jiné, než když ho čeká ozařování, chemoterapie a ještě následné operace a je jasné, že třeba ten provoz té rodiny bude hodně omezen. Ale pravda je, že když dítě nedostane žádnou informaci nebo jenom nějakou obecnou povšechnou, tak pochopí, že se na to nemá ptát časem a opravdu zůstává samo. Je to zkrátka nějak, vycítí to. K tomu konkrétnímu příběhu. S panem Petrem jsem, pan Petr si mě přivolal sám k lůžku, ležel u nás, protože byl ze vzdálenějšího města než je Liberec, ozařoval jícen. A už se začaly, to bylo to dlouhá léčba, ta ozařovací, a už se začaly projevovat vedlejší účinky toho ozařování, to znamená, už ho jícen pálil, začaly se objevovat popáleniny na kůži a už velice špatně polikaly, jak tekutiny, tak potravu už vůbec ne. No a jeho zakázka byla taková.
Já jsem se před 2 lety rozvedl, už to k tomu nějakou dobu směřovalo. Myslím, že s manželkou jsme zvládli ten rozvod se ctí. Nemáme žádné potíže se domluvit o tom, jak prostě budeme fungovat jako rodičové. A o našeho 12-letého syna se zkrátka staráme oba dva, já jak můžu. Postupem času jsme si našli oba dva partnery, akorát, že ta moje žena se bejvala, tak se odstěhovala za ním 300 kilometrů daleko a tím pádem já se synem se vídám velice málo. A přestože jsem se během stanovení diagnózy, operace, já nevím čeho všeho, tak jsem se synem vídal, tak jsem mu neřekl, že mám rakovinu a že se s ní léčím. Já jsem mu řekl, že jsem nemocný, ale je to něco běžného. A teďka se s ním mám vidět a vlastně poprvé ta léčba už je na mě vidět. Nepolikám, už mám nějaké spáleniny. Jak mu to mám vysvětlit, paní psycholožko, abych mu to nemusel říkat? No, takže případně, jak mu mám vysvětlit, aby nejezdil, protože už to nějak jednou odvolal a ten syn na to není zvyklý. Takže takováhle byla zakázka. No a když vlastně přijde ten rodič s tímhle, tak já vlastně nikdy neříkám, ale prosím vás, to byste mi měl rozhodně říct, protože takhle se to má. Jo, my jsme samozřejmě všichni chytří psychologové, to vám řeknou, ale pravda je, že ten rodič sám je v nějakém emočním rozpoložení, z nějakého důvodu se tak rozmyslel, z nějakého důvodu takhle jedná a je dobrý, aby šel po svojí cestě. Ale zase je pravda, že mě vyhledal, to znamená, že asi sám o tom trošku pochybuje nebo má tam nějakou touhu něco změnit. A já když vlastně takhle s rodiči mluvím, tak se ptám vlastně, jak moc ty děti informovali, pokud vůbec. Takže on mi vyprávěl, že teda mu řekl, že to je něco běžného, že bude nějaká, bude chvilku v nemocnici, bude se nějak léčit a že jako to vůbec neovlivní nějaký jejich stýkání. Pravda je, že mi řekl, že nedlouho před zahájením ozařování byli spolu na dovolený u moře, kdy on už měl zaveden PEC, perkutánní endoskopickou gastrostomii, to znamená, že měl vlastně jako tu hadičku do žaludku, protože se počítalo s tím, že opravdu to ozařování na nějakou dobu mu znemožní jídlo a pití. A to měl už na té dovolené a nechtěl to samozřejmě předtím synem ukázat, takže 12-letého kluka, který podle všeho je normální, není mentálně postižený nebo něco, tak asi byste se mnou souhlasili, že nejspíš si toho všiml. Ale už věděl, že se na to nemá ptát. Jo, takže byl s tatínkem na dovolený, který se to koupal v tričku a něco, taky nevíme, co všechno ty děti zahlídnou, že tatínek se někde převlíkal, on to tam viděl, tak teďka se mohl vyděsit, že ježišmarja, tata má tady trubku, jo, ale nezeptal se. No a tak jsem pokračovala v rozhovoru v tom smyslu, jaký ten syn je vlastně, kdyby mě ho měl nějak připodobnit a taky jsem pokračovala v tom smyslu, jak on sám vlastně zvládal ten pacient, tu svoji diagnózu, v jakým je teďka zrovna, v jaké je zrovna fázi. A on mi řekl, že strašně dlouho nemohl ten fakt přijmout, že si to uvědomuje, že byl dlouho v takové té bublině, v tom šoku, co hodně pacienti popisují. Dlouho tomu nevěřil, až teprve, když se začaly dít ty první lékařské zákroky, tak vlastně postupně se do té reality dostal. A dneska paradoxně ve chvíli, kdy ta léčba začíná být velice nepříjemná a omezující, tak vlastně paradoxně získal už tu jistotu jakousi, že to má dobrou prognózu, protože lékaři mu to opakovaně říkali, že přestože ta léčba bude nepříjemná, tak prognóza je dobrá, mělo by to vést k vyléčení. Takže pacient tohle to popsal a pak právě začal mluvit o tom synovi. A říkal mi, jak je hrozně chytrý, jak je šikovnej, že je na něj hrozně pyšnej, že je samostatný na svůj věk, že spousta dětí neumí ty věci, jaký umí on, že je hrozně vnímavý. A teďka, jak byl v tom vysvětlování, tak najednou se zarazil, podíval se na mě a říkal, on to asi ví, že jo. A říkám, no já si myslím, že to ví. A
vlastně začal, teď jako opravdu bylo vidět, jak mu to došlo, že vlastně ohrozil tu důvěru, jo, která mezi nima byla. Že má tak vnímavýho a chytrýho syna, že vlastně z něj udělal blbce, když to řeknu takhle jako psychologicky. A začalo mu to jakoby dotýkat a vlastně bylo to docela kouzelný, protože on najednou v tu chvíli změnil svoje myšlení a říkal, já mu to musím říct. Já mu to opravdu musím říct, no tak to já teda nebudu nic odkládat žádný, nebo nebudu mu do toho telefonu nic říkat, tak ať normálně přijede. Jo, a najednou vlastně během minuty bylo vyřešeno, rozhodnuto. Já jsem tam udělala velice těžkou psychologickou práci v tu chvíli. Jo, ale zkrátka někdy tohle je ta chvíle, kdy tam prostě ten význam být přítomen, naslouchat a mírně vést ten rozhovor je na místě. No takže tohle si pacient uvědomil a pravda je, že já jsem ještě měla v té době tištěnou brožuru, všem ji doporučuji, pokud ji neznáte, Dítě a rodič nemocný rakovinou. Bohužel tištěný už mě došly tak a už nejsou k dispozici, co vím já, nicméně se dají stáhnout na onkologickém serveru www.linkos.cz v nějaký té sekci pro pacienty, literatura pro pacienty. Napsali to severské autorky, psychiatrička, myslím s psycholožkou a je to tam velice stručně, hezky, empaticky popsáno, takovým tím navádějícím způsobem pro ty rodiče. Takže to jsem ještě pacientovi dala a on si to přečet přes noc a hnedka druhý den nějak se synem jednal a že přijel. Já jsem se pak s pacientem viděla ještě jednou nebo dvakrát a on mi vyprávěl, že když ten syn u něj byl na víkendu, takže on mu to teda řekl, zároveň uznal, že to je i chyba, nebo že to považuje za chybu, že mu to neřekl. A teďka ten kluk, když konečně že mohl dát najevo, že se teda o tatínka bojí, nebo že mu je to líto, tak opravdu plakal. Ale nicméně otec tam byl v tu chvíli, tak jakože ho objal a prostě nechal ho vyplakat. No a pak vlastně, když to emoční takové odreagování uplynulo, tak mi ten tatínek vyprávil, že pak se syn o to začal živě zajímat, že jo, jaký to je, jo, chtěl ukázat tu trubku prostě do toho břicha, sledoval to, jak tatínek si tam dává tu výživu, ptal se, jak to vypadá na té ozařovně a takový, jo, protože to je vlastně školák ve 12 letech, ještě nebyl úplně v pubertě a ve vývojovém stádiu zrovna tady z těch dětí je ještě to, že opravdu poznávají ten svět a zajímají se o ty věci. Samozřejmě, jo, může nám to připadat morbidní, ale mně to přišlo prostě přirozené pro toho kluka a ten tatínek tomu vyšel vstříc, takže všechno si našli si na internetu nějaký fotky a prostě probrali to spolu. A vlastně strávili spolu hezký víkend a bez nějakých větších bouří emočních už následujících. Tady jsem si zapsala vlastně i k sobě do poznámek, že bylo moc hezký, co ten tatínek říkal. Vlastně jsem si neuvědomil, jaké mezi námi bylo podivné napětí, dokud jsem mu neřekl pravdu. Až když on ze začátku plakal, tak jsem si uvědomil, že tam najednou pro něj jsem jako otec, sice nemocnej, ale jako otec. Takže vlastně i to, že ten rodič to řekl, ho najednou postavilo na to správné místo. Jo, protože když zakrývám to, udržuju tajemství, to vyčerpá, to strašně vyčerpá, aby se člověk neprořekl, aby něco, že jo. Takže on tam najednou měl i energii pro to vlastně dát tu otcovskou oporu. Takže to si myslím, že byl takový hezký závěr toho. Samozřejmě ne všechny, víte to sami, příběhy končí takhle dobře, ale ukazuje to to, že kdokoliv říká, máte to svým dětem říct a řekněte jim to tak a tak, tak bych byla s tím velice opatrná, protože každý vztah rodič-dítě je jiný. Zasahují do něj minimálně dvě povahy. Povaha toho rodiče, povaha toho dítěte. Záleží na tom, jak rodič sám
aktuálně zpracovává tu diagnózu, jestli má podporu partnera nebo nemá. Tam vstupuje takových proměnných, že já bych se neodvážila prostě říct, určitě udělejte to a to tady za prvý, za druhý, za třetí a máte to vyřešený. Takže je dobrý z mýho hlediska, taková opravdu velká rada na závěr, pokud sám ten rodič je nemocný, tak je dobré, aby si vyhledal nějakou pomoc pro sebe. Proto, aby on sám měl toho průvodce a tím pádem mohl být víc k dispozici tomu dítěti, tak jak je to možné, prostě jak mu ta nemoc a celkový život dovolí. A k tomu, už jsem tady zmínila tu příručku Dítě a rodič nemocný rakovinou, a pak vám dneska už bych mu půjčila i knížku, která se jmenuje Rakovina v rodině v otázkách a odpovědích blízkým. Je to úplná novinka, na který jsem se taky podílela několika kapitolami právě o rodičích a dětech, o partnerech pacientů. A vydali jsme ji jako členové psychoonkologické sekce při České lékařské společnosti a vydali jsme ji na základě toho, že my máme na Linkosu psychologickou poradnu online. Dneska už je tam přes 500 odpovědí na různé dotazy a naše vedoucí sekce, právě paní magistra Kalvodová, když se tím probírala, měli jsme nějaký výročí, nevím, tak se tím probírala, říká, podívejte se ale na to, 80% těch dotazů je od partnerů, od dětí těch pacientů, od příbuzných, případně od přátel, kteří nevědí, jak mají tomu pacientovi, který zrovna prochází třeba i nějakou krizí nebo něčím, jak mu mají pomoct, jak se mají k němu přiblížit, jak s ním mají komunikovat, přesně. Jo? Byla tam, vím, že tam je spousta dotazů od příbuzných právě, kteří to sledují, že rodič je nemocný, dětem to neřekl a jak oni mají se teďka chovat. Jo? Takže jsou tam takové různé složité věci. No a tak vlastně paní Kalvodová řekla, tak já si myslím, že by bylo dobré to dát do knížky, aby byla k dispozici, v tom smyslu, že přece jenom dotaz jednotlivý si přečtete, ale když pak máte v ruce knížku, můžete se k ní vrátit, případně ji i někomu půjčit a tak. Takže knížka je teďka na světě, doporučuji, jsou tam různá témata a myslím si, že právě o té komunikaci, ať už ze strany třeba přátel těch pacientů nebo příbuzných, o tom, jak komunikovat s lékařem, a další formy té komunikace jsou tam hodně dobře popsány. Je tam hodně věcí, si myslím, právě co se týče takových těch niancí, které sebou onkologie a onkologické onemocnění přináší. Nicméně jsou tam i obecnosti, které jsou zkrátka nějak dané. A myslím si, že právě každá ta kapitola tím, že začíná přímým dotazem a přímou odpovědí, že ukazuje tu praktičnost. Paní magistra Kalvodová nám říká, že většina z nás, co jsme v té sekci, jak pracujeme na onkologiích a jsme u lůžek těch pacientů a v ambulancích a tak, tak ona nám říká, že jsme dělníci psychologie, jo? Že my jsme ty jako dělníci, co tam hážeme těma lopatama prostě u těch lůžek, ale je pravda, že tím, že vlastně každý pacient, se kterým se setkám, s každým řeším něco stejného, něco jiného a vlastně dneska nejvíc těžím ze svých zkušeností spíš než z nějakých obecných příruček nebo obecných rad jako takově, což je takový přiblížení se tomu životu takový, jaký je.